16 letech jsem byl odsouzen na doživotí za něco, co by vás ani nenapadlo. Jmenuji se Dylan Shoemaker a v 16 letech jsem měl vztah s 19letou Ashley Smithovou. Měla 2 děti, 2leté a 2měsíční. Ashley měla doma problémy s rodiči, tak jsem jí pozval, aby bydlela se mnou, s čímž souhlasila. Náš vztah se ale stal velmi toxickým. Často jsme se hádali, ale jednoho dne nám naše hádka změnila životy. Ten den jsem jí při hádce vzal 2letého syna a zamkl se s ním v koupelně. Ashley mi ustaraně vyhrožovala, že zavolá policii, na což jsem jí odpověděl, že pokud to udělá, obviním ji, že je s nezletilým. Po několika hodinách jsme se uklidnili a promluvili si. Došli jsme k závěru, že Ashley odejde z domu, až si najde bydlení. O několik dní později musela Ashley do práce a tak jsem se o její děti musel starat sám. V jednu chvíli ale dítě začalo hodně plakat a nechtělo zmlknout a tak jsem ho umlčel. Pak jsem zavolal policii. Vyslýchali mě a já tvrdil, že dítě spadlo ze schodů. Na těle dítěte však našli stopy po silných úderech. Nakonec jsem se přiznal. Byl jsem odsouzen na 18 let ve vězení. Byl to správný trest?